Přivítejte prosím osmolce. Poslech. Učitelkám, které končí výuku v naší třídě. Je to paní učitelka Šlserová. Paní učitelka Štanglová. Paní učitelka Metznerová. A nakonec paní učitelka Šiková. Ja. Teďka jsme si připravili pro naši paní učitelku takový malou pozornost. Učitelka, které patří asi největší náš dík. Už od 6. třídy nás brání před ostatními rozlobenými učiteli, kteří si na nás neustále stěžovali. Vždy se za nás postavila a kryla naše průšvihy. Udělala pro nás opravdu dost a my si to uvědomujeme. Ještě jednou děkujeme za vše. Paní učitelka Šlserová. No, to jste se zase vyznamenali. Zase stížnosti. Adam, kde tě mám? Můžeš mi prosím tě říct, co si zase vyváděl přírodní chemie? To si radši buď tichá, já už to slyšela. Buď tichá. Kolář, sklapně tam, já tu svoji pusu jednou doplatíš. No holub, ty se moc nesmě, co tě prostě těch smíchou? No a Stýbo, ty se radši vůbec neukazuj. Stará firma. Takže asi takhle začínala většina hodin českého jazyka a dějepisu. Ale i když jsme někdy byli na ně rozlobení,
tak hlavně v posledních dnech jsem si uvědomila, že člověk je člověkem proto, aby dělal chyby. Když si nachází svoji cestičku, aby si ji vyšlapal, tak ty chyby dělat musí. A já jim přeju do života, aby vždycky našli tu správnou cestu. Takovou tu nejlepší cestičku, ne třeba vždycky vyšlapanou, třeba si vyšlapou sami, ale je to jejich cesta. A byla to cesta správná a ta nejlepší. Hodně štěstí do života. Děkuju vám. Děkujeme. Na její hodiny matematiky a fyziky jsme se nikdy netěšili. Vždy jsme s hrůzou očekávali těžké písemky a i když to bylo terno, jsme si plně vědomi toho, že jste nás výborně připravila na střední školu. Za to vám moc děkujeme. Paní učitelka Hrudková, většinu předá Roman a Pája. Teď bychom poprosili třídu 8C v čele s paní učitelkou Bímovou, aby se dostavili mezi nás. Připravili jsme si pro ně překvapení, menší, ale lehký úkol, za který budou odměněni. Potlesk. 8C.
Ačku těch je. No, pane. Přichází Pavel Štěrba. Jste tu všichni? Tak, váš úkol je opravdu jednoduchý. Dáme vám mikrofon a vy jeden po druhém napodobíte nezapomenutelný smích Zdenka Adama. Pro připomenutí tu pro vás máme názornou ukázku. Jdeme kašičku. Já ne. A protože měl Zdenek velice dobrého kamaráda a má Honzu, který to umí ještě lépe jak Zdenek, tak on to udělá za mě. Kovy. Se Zdenkem bychom se vám chtěli omluvit za všechno to v hodinách informatiky. A teď už konečně dlouho očekávaná scénka. Jedná se spíše o velmi skutečné napodobení hodiny hudební výchovy. Nemáme v úmyslu tímto někoho pobavit ani uspat, ale chceme vám ukázat, jak probíhaly hodiny s panem učitelem Vávrou. Když se budete bavit, budeme jedině rádi. Tak se pozdravíme. Co ten vyzývavý postoj? Prostě Bez těch komentářů. Zatím na to nemáš ani věk, ani postavu. Zase se musíme zdržovat s nějakými kretény. Dobrý den, já vás vítám. Sedněte si u nás. Téma dnešní hodiny je velmi jednoduché. Máme na programu zkoušení, takže podále si zkontrolujeme sešit a zpěvník a zaspíváme si. Chcete si zaspívat? Máme tu nějaké dlužníky, takže Adam Zdeněk, sešit zpěvník? Nemám. Ano, v pořádku, za 5. Zapiš si to do žákovsky. Dále slečna Kateřina Černá, sešit? To vypadá dobře. tak to sníme všechno. Nech si ty blbý poznámky, nebo mi tu nechá žákovskou a vykopu tě ven. V pořádku za 1. Jméno? Černá. Tohle máme pro dnešek uzavřené. Teď si někoho vytáhnu na zkoušení. Roztočíme kolo štěstí. A pan Holub. Nenáhoda. Vyber si svou otázku, Vašku. Ne, vyjmenuj mi skladatele romantismu a jednoho si vyber. Tak, Čajkovský, Perníková dáma, Takže nevíš, nebudeme se zdržovat, máme málo času. Vyber si další otázku. Šurek, Šura. Řekni něco o hudebnících 19. století. To byli ty prokletí básníci. Ten Baudelaire. Buzz Hunter. Kristiáne, po hodině na mě počkáš u zborovny a půjdeme se spolu projít. Dobrý zas. Stýblo, dej mi číslo na pana otce a na pana matku. Vypadni ven! Co bys si zdal za známku? 1. Něco reálného, to, co si tady předvedli na 5. Ne. Co? Fy? No? 5.
Máme málo času za 4 minus. Příště počítej s tím, že půjdeš na opravu. Jo, děkuju. Pan Šimr přestane přežvíkovat a vyndá si tu žvejkačkou. Husáku, žákovskou knížku. Vždyť jsem nic nedělal. Nemluv se mnou tímto tónem. Přines mi tu žákovskou a nech si těch blbých poznámek. Zase jsme se zdrželi, zaspíváme si. Schovejte si vše do tašek, na lavici vám zůstane jen zpěvník, který necháte zavřený. Vybíráme písničku. Cikánka. Táčata. Na pokřikování nereflektuji. Máte někdo nějaký jiný návrh? Co kdyby jsme si zaspívali něco na rozloučenou? A to. Světlo zasnou. Jednou všechno prostě končí. A někdy něco Prosím o zaslouží světel. Já se touhle písní loučím a naši bránu zavírám. Krásný vzpomínky mi zůstanou, navždy mě budou řád. Zůstanou jak v srdci mým, nemůžou spát, jen nepustím. Vzpomínky zůstanou v srdci mým, jestli nenechází, tam je můžu dát a budou uzamčený mě spát. Všechno hezký jednou končí a to neznáma odchází. Já se s tebou právě loučím a to nejlepší si odnáším. Krásný vzpomínky mi zůstanou, navždy mě budou řád. Zůstanou jen v srdci mým, můžou spát, jen nepustím. Vzpomínky zůstanou v srdci mým, jestli nenechází, tam je můžu dát a budou uzamčený v srdci mým, můžou spát, jen nepustím. Vzpomínky zůstanou v srdci mým, jestli nenechází, tam je můžu dát a budou uzamčený mě spát. Ještě takový zpestření. Na podzim se musí sklidit, na podzim se musí sklidit zelený les, na podzim se musí kouřit zelený, na podzim se musí kouřit.
Teď bychom rádi pozvali sem k nám na pódium pana ředitele. Rádi bychom mu za všechno poděkovali, ať už za hodiny anglického jazyka, nebo za vedení fotbalového kroužku, ale i za ochotné a vstřícné jednání. Pane řediteli, děkujeme a předáváme vám slovo. Děkuji, přeji i žákům všem, já jsem to zapomněl předtím říct, všem, kteří odsud odchází od nás ze školy zítřejším dnem, aby byli úspěšní nejenom na těch středních školách, na které odchází, ale celkově v životě. A tady zaznělo, že děkuji své učitelce tělesné výchovy za to, že je naučí utíkat před úchyly. Já bych jim popřál a zároveň i sobě a všem ostatním, aby právě před úchyly neutíkali a uměli se jim postavit. Oni už jsou tak velcí, že určitě ví, jaký úchyly myslím. Děkuji vám a přeji vám vše nejlepší. Mějte se hezky. Děkujeme.